Dobrý den, milí diváci Cest k sobě. Setkáváme se dnes na začátku období lva a podíváme se do tohoto období letošního roku, které tak jako každý rok nám přináší to, co lev symbolizuje. Odvahu, osobní sílu, statečnost a to všechno potřebujeme ke zvládnutí strachu. Takže se dnes společně podíváme do toho, jaké zajímavé dny, možná by tam jde slovo i výkyvy, nás čekají v energiích letošního lvího období. Podíváme se na to, o čem jsou strachy, k čemu jsou nám dobré, protože jsou nám k něčemu dobré, potřebujeme je. A potom také už docela dlouho mi tam leží jedno slovo, s kterým si dnes tak trošku pohrajeme, a to je slovo motivace. Takže to jsou taková mnou připravená témata k tomu dnešnímu povídání našemu, ale samozřejmě jako vždycky moje práce je z velké části vedena, takže bude reagovat také moje vedení na vaši potřebu. Tak uvidíme, co všechno tam přijde. Začneme těmi zajímavými dny, protože v rámci lunárního cyklu hned budeme vstupovat do období lva někdy kolem 20. července letošního roku a 1. srpna budeme mít úplněk. Úplněk v energii vodnářské, protože v období lva se nacházíme na ose lev vodnář, což je poměrně zajímavé spojení. Já to v rámci těch jednotlivých spojení, těch zodiakálních energií vnímám jako jedno z nejzajímavějších během roku. Možná i tím, že je taky velmi kontrastní. Vodnářská energie je energie vzdušná a lev je o ohni. Lev je ze všech ohnivých znamení jednoznačně nejohnivější. A ten vodnářský vzduch tam značně zafouká. Vodnářská energie je výrazně vizionářská. Posiluje v nás touhu někam se dostat, někým, něčím se stát nebo být. Posiluje v nás schopnosti vlastní vizualizace a vytváření vizí. V té čistě vodnářské energii v zimním období ovšem také vždycky hrozí určitou možností sklouznutí k vytváření vzdušních zámků. To ovšem v té odražené vodnářské energii, která je dostupná během toho vodnářského úplňku v období lva, není tak rozsáhlé. To znamená, že ta lví energie, která opravdu v sobě nese obrovský punc odvahy a osobní síly, doplněná o posílení vizí, vizualizačních schopností a vytváření vizí pro vlastní život, může být velmi povzbudivá. Samozřejmě může se to tam velmi lišit u jednotlivců, protože u těch, kteří nemají dostatečně přijatou svoji minulost v úrovni smíření, může tato kombinace energií lvích a vodnářských vytvořit velmi silný pocit zklamání z vlastního života, kdy se můžou ukazovat určité minulé vize jako nenaplněné a minulá přání jako nedosažitelná. Proto tady vnímám velmi silně, že mnohem více než v jiných letech letošní lev výrazně naváže a i ten přechod vnímám jako velmi plynulý na letošního raka. A letošní račí období se neslo jednoznačně v tématu radikálního zúčtování s vlastní minulostí. A ta radikalita je právě v tom absolutním přijetí všeho, co v minulosti proběhlo. Bez souzení dobra a zla, hledání viny a chyby. Což je proces. To je proces, který podstupujeme asi mnoho z nás už celou řadu let a vlastně nikdy úplně nekončí, protože teď jsme v přítomnosti a zítra ta přítomnost bude minulostí a zase se na ní můžeme dívat s retrospektivou nebo s odstupem. Nicméně ta letošní račí energie opravdu i určitou
určitým tlakem až nás doháněla, dalo by se říct, k tomu si tam skutečně velmi pravdivě do své minulosti sáhnout. A ta možnost tam prostě byla, byla velmi silná. Bych to řekla, že to bylo víc nutnost než možnost. Ti z nás, kteří si dovolili tohle prožít naplno radši emoce, včetně těch bolestí, které to mohlo vyplavit na povrch, jsou připraveni na to spojit své vize s vlastní odvahou, se statečností a tím pádem, řekněme, jsme připraveni na to čelit i svým strachům. A právě to období kolem letošního úplňku, tedy kolem toho 1. srpna, zase plus minus vždycky nějaký ten den, ta energie v tomhle může být velmi silná. Řekla bych, že ty první lví dny ještě bude se ten lev poměrně zajímavě promíchávat s energií račí. A je to něco, co letos vidím úplně poprvé. Protože ten přechod mezi rakem a lvem býval v minulých letech poměrně ostrý. Ty energie se moc nemísily. Ale tak jako mnoho jiných situací, stavů, záležitostí letošního roku, neříkám letos, totiž tohle neříkám poprvé, že to vidím poprvé, nebo vnímám poprvé, řekněme. Skutečně vstupujeme už řadu let do nového tisíciletí, respektive do období, kterému my lidé říkáme tisíciletí, ve skutečnosti netrvá tisíc let, ale ta doba bude dělitelná 12. Není úplně nutné se tam přesně zabývat tou hranou, protože ten přechod vždycky trvá i několik desetiletí. My se v současné době nacházíme už plně ponoření v energiích takzvaného nového tisíciletí a ty energie jsou opravdu výrazně odlišné. A jsme tam ponoření už natolik, teď bychom řekli, jsme tam ponoření, co to znamená. Já se to pokusím vysvětlit, já to vysvětluji občas ve svých videích na svém kanálu. Naše solární soustava, které naše Země je součástí, se posouvá, pohybuje se v rámci naší galaxie. A naše galaxie se zase pohybuje v rámci našeho známého vesmíru. Ale vztáhněme to k tomu, co se nás týká. My jsme lidé žijící tady na Zemi. Naše Země se pohybuje v rámci solární soustavy a naše solární soustava se pohybuje v rámci naší galaxie. A jednotlivá místa v naší galaxii nejsou energeticky stejná. Některá jsou si podobnější a některá jsou velmi odlišná. A naše solární soustava teď už zhruba 24 let, že to tam vnímám tu hranici někdy, ta hranice začala být pociťovatelná, když se tam podívám zpětně, někdy mezi roky 97-99. A to znamená, že máme za sebou už dva 12-leté cykly. A proto vnímáme ty změny už i na úrovni hrubé hmoty, to znamená i ve svém těle. A ty energie, do kterých teď vplouvá naše solární soustava, jsou v části galaxie, které si naše těla nepamatují. My jsme několikátá vývojová fáze lidstva na této Zemi. A naše genetická paměť této vývojové fáze lidstva, to jsme teď my lidé, je velmi dlouhá tisíce let, 10 000 let. Možná 100 000 let, protože ono měřit to v těchto vzdálenostech naší optikou časoprostoru není úplně přesné, a to je jedno. Každopádně naše fyzická těla si tuto energii, do které teď vplouváme, nepamatují. Ani na úrovni genetické paměti. Je opravdu velmi odlišná od všeho, co jsme my jako lidé v této vývojové fáze lidstva zažili. Já nevím, teď v tuhle chvíli nevím, protože to pro tuhle chvíli není pro nás potřebné vědět, jestli jiné vývojové fáze lidstva na této Zemi tuto energii zažili. Já pracuju s channelingem pro potřebu vás, lidí zde na Zemi v tomto časoprostoru. A informace, které vědět nepotřebujeme, byť bychom je vědět chtěli, prostě nepřicházejí. Já to mám tímhle způsobem nastavené, ne, že by jsem to nastavovala, já takhle se to prostě děje v mém případě. My potřebujeme vědět to, co se týká nás, pro tento život tady na Zemi,
tady a teď, v tomhle časoprostoru. Abychom určité věci dokázali pochopit, protože to pochopení nám pomáhá být v klidu, být v harmonii a soustředit se na tu přítomnost a na ten život jako takový, protože jediné, co platí, je to, co žijeme teď. Ale zpátky k tomu, co jsem říkala, to znamená naše země v rámci naší solární soustavy teď vplouvá do nové, do jiné, dobře, je tam jiné slovo, do jiné části galaxie. A energie v této části galaxie jsou velmi, velmi odlišné od těch, které jsme znali nejenom v minulém tisíciletí, ale i v těch předcházejících. Když jsem se tam dívala v souvislosti s potřebou svých klientů i svou vlastní, jestli můžeme ve své genetické paměti najít třeba předky, kteří se setkali během svých životů s energií, která by byla alespoň částečně podobná té, která nás teď očekává, do které vplouváme, tak nejpodobnější jsou energie, kterými procházelo lidstvo zhruba polovinu druhého a polovinu třetího tisíciletí před naším letopočtem, to znamená před 4 až 5 tisíci lety. A tito naši předkové, kteří jsou uloženi v naší genetické paměti, teď také snáze, mnohem snadněji, mohou být probuzeni. Mohou nám přinášet určité informace, určitou moudrost. To je ale proces. To je proces, který je v sobě třeba si dovolit a nějakým způsobem se k tomu dovést. Tím návodem se tam ukazuje v tuhle chvíli práce především s mezibuněčným tělem. Je to nové, je to pro nás velmi nové. Já s těmito tématy pracuju na svých seminářích. Jsou to vedené vizualizace, které nám ukazují možnosti práce. A jsme na začátku této cesty. Takže jde mi sem, že to je další z důvodů, proč jsme, a celá řada z vás mi to potvrzuje v komentářích i v mailech, co mi píšete, že opravdu se cítíme velmi silně vedení k tomu vyvíjet se ve skupinách. Potřebujeme i svoji duchovní praxi v rámci různých dechových cvičení, vizualizací a podobně provádět ve skupinkách, protože je to mnohem silnější a navzájem tam podporujeme se svojí vlastní energií navzájem. To je velmi těžko vysvětlitelné, ale ti z vás, kteří si něčím takovým prošli v posledních zejména měsících, že to sílí opravdu od letošního března, tak mi dají za pravdu. Ale nic jste nezmeškali, pokud se vám to neděje. Jo. Tohle mi tam jde pro někoho na uklidnění. Jsme fakt teprve na začátku. Jsme na úplném začátku, úplně nové práce. Nové práce s energiemi, nové práce se sebou, nové práce se svým tělem, protože i svoje tělo, fyzické tělo, se můžeme naučit vnímat v různých souvislostech, nových souvislostech. Naše fyzické tělo se můžeme naučit vnímat ve třech vrstvách, jako tělo atomární, buněčné a mezibuněčné. Každé, s každým je možné pracovat jinak. Strašně moc informací, myslím, teď přichází ke všem těmhle tématům, protože tam teď narůstá vaše potřeba a narůstá tam obrovská spousta otázek. Ke všem se postupně dostaneme, ať už tady při tom vysílání, při jednotlivých tématech, v mých videích, na mém kanálu, na mých seminářích. Tohle je práce, která nás prostě čeká v budoucích měsících, v budoucích letech a myslím, že se na ní můžeme velmi těšit, protože vstupujeme do období, které je velmi nové a poskytne nám spoustu nových možností. A kdybych měla nějakým slovem popsat, já už jsem to tady taky možná říkala, jak se chovají, jaké jsou ty energie v té části galaxie, kam se teď tak opravdu krásně nasouváme, tak jsou svým způsobem řidší. Jakoby vytvářely menší odpor vibracím jednotlivých částic hrubé i jemné hmoty. To znamená, že ten menší odpor toho okolního prostoru umožňuje všem částicím hrubé i jemné hmoty a také částicím světla kmitat rychleji, čili se zvyšují vibrace. A zvyšuje se tak vlastně určité vyzařování, frekvence nás, lidí, planety, celého našeho vesmíru.
především teda solární soustavy, která má na nás největší význam, pro nás největší význam, na nás největší vliv. Uvědomuji si, že jsem to teď řekla jako hodně ve zkratce, vzala jsem to hodně hopem, hodně zkráceně, ale prostě tam valí spousta informací, které teď úplně nejsou na řadě. Jo, já se vrátím ke svému období. Ale přišlo mi to tam jako důležité zmínit, abychom možná chápali, lépe pochopili, proč se nám tolik věcí, tolik jevů, situací i nás, i těch jevů, co vnímáme v sobě samých, v tom letošním roce, tedy od letošního března, od novoluní v Beranu, zdá tak jiných a prožíváme jinak. A je to skutečně tak, nezdá se nám to. Skutečně to tak je a má to i celkem logické vysvětlení. Já to tam zmínila v souvislosti s tím, že se letos poprvé, co si pamatuju, opravdu zajímavým způsobem promíchávají ty energie na konci račího a začátku lvího období. Takže ten nástup toho lva není tak dominantní, není tak silný. Je to zajímavé. Jakoby se ten lev trošku skrotil a nechal se ovlivnit račími emocemi. Ale bez toho, bez úhybných manévrů. Aha, a bez couvání, to je to zajímavé. Protože ta račí energie, kromě toho, že je to voda a je výrazně to emotivní období, tak ten rak taky občas couvá, tak jako uhýbá. Kdy my potom někdy máme tendenci právě uhýbat sami sobě před bolestí, před zraněním, před tím, co si potřebujeme prožít, ale schováváme se před tím. A ten rak tam má takový zajímavý doběh, tady v té emotivnosti na konci toho července, ale přitom už je tam přítomna ta lví odvaha se do toho podívat. Možná i ti, kteří během toho račího období se cítili hodně na dně v těch emocích a úplně se jim tak nepodařilo nebo si tolik nedovolili si do těch emocí sáhnout, tak právě ten konec července může s tou zvýšenou mírou odvahy a statečnosti v tom napomoci. A kolem toho 1. srpna, protože lev je nejsilnější vždycky až v tom srpnovém období, už ve spojení s tím vodnářem může krásně zahrát v té potřebě nějaké nové vize. Nové vize. Možná mi tam jde i jiné vize, než nové vize. Silné vize. Osobní síla. Další téma. Týden po úplňku nás čeká lví brána a týden potom novoluní velu. Máme to letos v tom srpnu pěkně nastavené, jeden týden po druhém, že se nám ty energie moc nepřekrývají, ty energeticky významné dny nebo období. Což třeba pro mě je zajímavé, když je načítám ty jednotlivé energetické, ta okýnka nebo ty dny, protože se mi tam nemotají dohromady ty jednotlivé vlivy, jo. Takže letos opravdu je to pěkně oddělené, ale není to odsekané. To znamená, že se ty energie docela dobře doplňují. Já jsem to, myslím, říkala už v jednom svém videu, že mi letos ten lev přijde trochu jako plyšový. Že opravdu nemá takovou akutní potřebu, jako v některých letech mýval, vytahovat drápy a cenit zuby. Což pokud tam ten lev mívá, tak to jsou drápy a zuby naše, které ceníme my sami na sebe. To je takové rozzuřené nitro. To ten lev jako umí vytvořit. Ono upřímně řečeno lidé, kteří se sebou moc nepracují a jsou hodně vězněm své hlavy, tak mohou během toho letošního lvího období i u toho plyšáka ty zuby a drápy vnímat, protože to uvědomění té možnosti vědomého žití narůstá. A člověk, který to v sobě cítí, ale nedává tomu průchod, tak je čím dál více pod tlakem vlastní frustrace, vlastních strachů, a té obrovské touhy měnit kulisy ve svém životě. Jo, to je zajímavý příměr, co mi tam jde. Na to se zkusíme teď podívat, protože to souvisí to s tou motivací, o které jsem mluvila, že je také tématem dneška.
Tak jo, podíváme se na to. Motivace. Motivace je faktor. Je to faktor k energetizaci organismu. A motivace může být vnější nebo vnitřní. A je to velmi podstatný rozdíl. Vnitřní motivace, tím základním zdrojem naší vnitřní motivace jsou pudy. Je to naše základní potřeba. Člověk, který velmi dobře a pravdivě zná sám sebe, zná svoje přirozené nastavení, to znamená i svoje pudové nastavení, tak tyhle situace zvládá. Zvládá své pudy, byť si jejich vědom zvládá je a dokáže je také využít jako pozitivní motivaci pro svůj život. V podstatě se dá říci, že ta vnitřní motivace, která je výrazně posílená hlubokým pravdivým sebepoznáním, vyjadřuje situaci nebo stav, kdy vím, co potřebuji, dokážu si s velkou vnitřní odvahou přiznat své potřeby a tím pádem to, co potřebuju, mě pohání. To vytváří tu vnitřní motivaci. Vnitřní motivace se tudíž, proto se nám tady připomíná v období lva, výrazně opírá, už jsem to řekla, ale znova to mám potřebu zopakovat, o obrovskou odvahu přiznat si vlastní potřeby. Už jsem letos v podstatě mnohokrát mluvila o tom, že letošní rok, sedmičkový rok, je rokem efektivity, analýzy a syntézy, rokem osobního štěstí, které právě vyplývá z pocitu efektivity vlastního života. A té efektivity ve vlastním životě můžeme dosáhnout tím, že si přesně pojmenujeme své priority. V jednotlivých oblastech svého života. To jsou ty potřeby. Ty priority jsou ty primární, ty základní potřeby. A opravdu tím hlavním zádrhelem v této oblasti života, osobního rozvoje, jakékoliv formy prožívání, je neupřímnost vůči sobě, kdy zjemňujeme sami sobě určité aspekty svých potřeb. Z jakéhokoliv důvodu, většinou z důvodu nedostatečné sebeúcty, sebelásky, sebehodnoty, nedostatečné odvahy přiznat si cenu vlastního života a cenu vlastního času. A to je práce. To je vlastně, řekla bych, hlavním záměrem té práce, které říkáme osobní rozvoj. Tohle v sobě překonat a najít cestu k hluboké vnitřní pravdivosti, protože ta je neskutečně úlevná. Byť může být někdy pro nás samotné překvapující, dokonce mi tam jde i slovo zahanbující, ať už v tom, že se někdy stydíme sami sobě přiznat, jaké jsou vlastně naše skutečné potřeby, a nebo se pak tak jako stydíme za to, že jsme si tak dlouho lhali. To je v podstatě jedno. No, důležité je, že si dovolíme to prostě zkusit a přiznat si to. A jestliže se dostaneme do té úrovně sebepoznání, kdy opravdu si dokážu stanovit sama sobě, to nemusím říkat nikomu venku, sama sobě stanovit svoje priority, to znamená základní potřeby, pak tyto potřeby se stávají mojí velmi silnou vnitřní motivací. A to je základ toho, abych se dokázala opřít především sama o sebe a vytváří to vlastně hlavní zdroj mé síly. Sebeúcty a sebehodnoty, ale hlavně vlastní síly. A zase osobní síla je tématem lva. To znamená, že nám ta letošní lví energie může být velmi nápomocná v tom, abychom si v sobě budovali zdroj. Jednak si ho uvědomili, mi tam jde, připomněli si ho a dál ho budovali a rozšiřovali skrze hlubší a hlubší, pravdivější a pravdivější sebepoznání. Na základě skutečných potřeb, nezakrytých žádnými domnělými předsudky a rozumy těch druhých, si vytvořili skutečnou potřebu, která nás pak může pohánět.
No totiž tou druhou formou motivace je motivace vnější. A vnější motivace je odměna a trest. To jsou ty kulisy. Vlastně vnější člověk, který jede na vnější motivaci, a upřímně řečeno, myslím si, že na vnější motivaci jede naprostá většina lidí. A i každý z nás, byť si vytváříme velmi silnou vnitřní motivaci, a to je dřina vytvořit si vnitřní motivaci, která je funkční, protože je pravdivá, tak i my, kteří pracujeme na vybudování si velmi silné vnitřní motivace, potřebujeme vnější motivaci. Ale dokážeme, určitě jako lidé, dokážeme vnímat ten rozdíl mezi motivací vnitřní a vnější a uvědomujeme si, že vnější motivace je něco jako bonus. Že to je něco navíc, co se může stát a je fajn, když se to stane. Samozřejmě teď myslím tou vnější motivací v podobě odměny. Na trest se nikdo netěší, z toho radost nebudem. Byť samozřejmě to je taky motivace. Jo? To, že jede člověk slušně po dálnici, i když spěchá, ta motivace té vysoké pokuty nebo ztráty řidičáku, no jo, funguje to, je to vnější motivace. Jo? Takže jenom takový drobný příklad, jo? Že to prostě používáme to všichni, tu vnější motivaci, používáme ji a ne, že ne. Vnější motivací, když jsem uvedla příklad, vidím, že potřebujeme další, je taky třeba strach o druhé. Jo? Že mám strach o svoje děti, takže prostě jinak řídím, když mám v autě dítě, úplně jinak řídím, když mám v autě cizí dítě. To jako ne, že bych jinak řídila nějak hrozně, jo? Ale je pravda, že já někdy jezdím trošku rychle, když je to bezpečné. Ale když povezu cizí děti, respektive teda cizí pubertáky, třeba spolužáky mojí dcery, tak teda fakt jako jedu jinak. Vnímám to u sebe, že jsem pozornější. A to je jednoznačně vnější motivace, protože vnímám tu zodpovědnost, kterou jsem přijala, že jo, za ty potomky jiných rodičů. Takže to je jenom takový příklad, že není nic špatného na používání vnější motivace. Ale jenom si to uvědomuju. Uvědomuju si to. A tam, kde je ta vnější motivace formou té odměny, což většinou bývá pochvala. Jo. To znamená, když se třeba jako hodně snažíte třeba změnit svoji váhu, změnit tělo nebo mít krásně upravený byt a teď tam pozvete ty přátelé a samozřejmě očekáváte od nich pochvalu, očekáváte to, že se jim tam líbí nebo že je jim tam dobře v tom prostoru. Vytváříte prostor třeba pro svoje klienty, pro svoji práci a nestačí vám, aby byl jenom funkční, a chcete, aby byl i krásný, a aby se tam vašim klientům nebo přátelům líbilo, aby se tam dobře cítili. A samozřejmě očekáváte tu vnější motivaci, když tam makáte a leje z vás jako z konve, tak ta vnější motivace, že se jim tam bude líbit, že oni budou spokojení a že vám to třeba i řeknou, že vás pochválí. Ano. No, takže zejména v těch oblastech třeba naší práce, naší seberealizace, určitě ta vnější motivace je přirozená, je zdravá a je, myslím si, když to člověk jako uvědomí, aha, tady teď makám, protože očekávám pochvalu, ale uvědomím si to, přiznám si to. Pravdivě si přiznám, že velká část z toho důvodu, proč tak dřu, v tu chvíli třeba při přípravě toho prostoru je, že očekávám tu spokojenost těch druhých a očekávám jejich pochvalu, čili to je jasná vnější motivace. Přičemž ale zároveň v tu chvíli tam funguje i vnitřní motivace, kdy zase, když ponechám stejný příklad, to znamená buduju třeba nový prostor, tak jsem si vědoma toho, že to je prostor i pro mě, že já v něm budu pracovat, mně v něm bude dobře. A naprosto jasná vnitřní motivace, kdy se tam lidem bude líbit, budou se vracet a já budu mít práci, která mě baví a která mě živí a tak dále a tak dále. To znamená, skloubím to. V těch záležitostech, které se týkají zejména pracovních věcí, myslím, že to lze skloubit velmi dobře. Problém je, pokud to nazvu problém, když se lidé tohle buď neuvědomují, vůbec se nad tím nezamýšlejí,
A nebo prostě sklouzávají, a to vnímáme u spousty lidí, pouze k té vnější motivaci. To znamená, že vlastně většina jejich rozhodnutí, jejich činů, jejich kroků je podmíněna odměnou, anebo je vlastně vytvářena strachem z trestu. Takový člověk, když pak nedosahuje úspěchu svého úhlu pohledu na to, co je úspěch, necítí se uspokojen, necítí se úspěšně, necítí se šťastný, tak protože se opíral pouze o tu vnější motivaci, tak i vinu. Vůbec teda bude tam hledat nějakou vinu, nějaký chyby, nějaký viníky a bude hledat venku. To znamená, že dojde takového závěru, že příčinou jeho nespokojeného stavu jsou kulisy, ten svět okolo. A bude se snažit ty kulisy měnit. A možná se mu to i částečně podaří, ale protože se opět při té činnosti opře především o vnější motivaci, dopadne to zase stejně. A v tomhle se v podstatě lidstvo na úrovni jednotlivců točí dlouho, několik tisíc let, na naprosté převaze vnější motivace, odměny a trestu a na tom přesvědčení, že za to, jak se mám, jak se cítím a jak mi je, může ten svět okolo. To znamená, že když se podle mě nemám dobře, když jsem nespokojená, je potřeba změnit kulisy. A myslím si, že už těch několik tisíc let nám stačilo na to, abychom pochopili, že to tak nejde, že to nefunguje. A že pokud je člověk nespokojený ve svém životě, pokud není šťastný, řekněme, když to je velmi široký pojem, potřebovali bychom definovat, co je to štěstí, prostě člověk není spokojený, je potřeba, aby převzal zodpovědnost za svůj život sám a změnil sebe. Protože jedině skrze změnu sebe může dojít i druhotně ke změně těch kulis. Oni se tak nějak promění sami. No to vlastně, že není samo, ale je to výsledek energetického působení toho člověka. Takže tolik k motivaci, protože tohle téma je tam velmi silně přítomno v celém letošním novém období. A tak, jak jsem říkala, že moje vnitřní potřeba, pudová potřeba, a nejenom pudová, ale že pud je ten základ, jo, to je to úplně nejspudnější, a co se těžko ovládá. Jo, za svoje pudy neovládnete v tom smyslu, že byste je nepocitovali, ale naprosto jednoznačně člověk při své inteligenci je schopen své pudy ovládat tak, aby nebyly vidět, řekněme, nebo aby neobtěžovaly jeho samotného okolí. Ne všechny pudy musí nutně obtěžovat, jo. Jsem to tady trošku zjednodušila. No většinou řešíme ty pudy, které obtěžují, že ty, které neobtěžují, úplně neřešíme. Takže to je logický. K těm asi základním primárním pudům patří i strach. Pudový strach. A zase proto sem tohle téma přichází. Téma priorit, téma vnitřních potřeb, odvahy, statečnosti, protože je to o strachu. Základní pudový strach je nutnost. Je to velmi potřebná emoce. Já občas v legraci říkám, že přesně to je ta energie, co nás sundala kdysi ze stromu. Pudový strach. Pudový strach je energie, kterou můžete v těle pociťovat vzadu mezi lopatkama. V podstatě tam, kde je takový kořínek anahaty, srdeční čakry, tak tam sídlí pudový strach. A pudový strach je takové to těším se, ale bojím se. On je velmi silně aktivován ve chvíli, kdy srdcem cítíte svoji potřebu. To znamená, cítím, co chci. Vnímám srdcem, co chci, co potřebuji. Když to vnímám srdcem, to, co chci, tak je to, co potřebuji. A to rozechvěje tady ten pudový strach. Ten pudový strach vlastně slouží jako takový jednak katalyzátor, protože pudový strach vytváří ve fyzickém těle pozitivní stres a to je palivo. To je palivo pro naše činy. A jednak ten pudový strach je takový jako ukazatel, řekněme, který
v sobě dokážeme velmi, velmi dobře cítit. Já si dokonce jsem přesvědčena o tom, že nebýt pudového strachu a právě jeho uložení na tom kořínku té srdeční čakry, tak by si mnoho z nás ani neuvědomovalo, že v tom srdci pociťujeme něco nového. Jo, že cítíme nějaký ten nový impuls, nový nápad, novou možnost, že vlastně po něčem jako tak zatoužím, to je vlastně ten vjem přes to srdce a teď tomu nasedne ten pudový strach. Takže já se těším a zároveň se trošku bojím. A to je přesně ta energie, která je velmi tvůrčí, je podpůrná. Samozřejmě, že toho pudového strachu se potom může chytit naše hlava, ta si to tam vytáhne a začne na základě programů a vzorců vytvářet z pudového strachu strach paralyzující. A paralyzující strach je zabiják, protože vytváří v těle negativní stres a ten blokuje uvolňování volných radikálů a tak dále. Protože to je skutečný zabiják i na fyzický úrovni. Když to ale vím, tak já to skutečně, a věřte tomu, dokážete to rozlišit. Pudový strach skutečně cítíte u srdce nebo v zádech a je to jako kdyby vás někdo lehce tlačil rukou mezi lopatkama dopředu. Jako trošku byste měli pocit, že proti vaší vůli, ale ve skutečnosti vnitřně víte, že to není proti vaší vůli, že to vlastně strašně moc chcete, jenom potřebujete to zatlačení. A tohle zatlačení vám umožňuje váš pudový strach. Tím my vlastně sami sebe popoháníme. Když to paralyzující strach, ten běží ve slovech. Ten je většinou verbalizovaný a vlastně programové vzorcové myšlení vytváří, nabaluje tady ty strachy do různých, buď to minulých utrpení nebo katastrofických scénářů. Pudový strach se vztahuje k přítomnému okamžiku. Ten cítím teď a souvisí s krokem, který teď mám a mohu udělat. Teď v tuhle chvíli, tuto část života. Když to paralyzující strach se většinou upíná k budoucnosti. To znamená, že je upnutý k nějakému cíli, který leží neznámo kde a neznámo kdy. A právě proto se toho bojím, jo? Protože nevím, kdy a kde to je a nevím, jak to dopadne. A vytváří tam vlastně předpoklady, domněnky a naprosto falešné představy. Falešné jsou vždycky, protože budoucnost není. Jakákoliv představa o budoucnosti je iluze. Jakákoliv. Ať je tam míra, řekněme, reálnosti jakákoliv, vždycky je to iluze. Jakákoliv představa o budoucnosti je v tuto chvíli, v přítomném okamžiku, iluze. Což neznamená, že to je vždycky špatně, protože vizualizace je moc nástroj. Ale je pravda, že i vizualizaci je lépe opírat o přítomnost, nikoliv o budoucnost. Ten paralyzující strach se samozřejmě může vrtat i v naší minulosti, což většinou dělá v souvislosti s utrpením a lítostí, která sedí na naší minulosti. Říkám to tady velmi často, zopakuju to znova. Je to v podstatě jedno ze základních pravidel buddhismu. Minulost je vždycky plná lítosti, budoucnost je vždycky plná strachu. Tak to prostě je. A dokonce i minulost, která je krásná, byla krásná, je plná lítosti. Když vzpomínáte na krásnou minulost, je vám líto, že je to pryč. Když vzpomínáte na drsnou minulost, je vám líto, že jste to prožili. Minulost je prostě plná lítosti. A občas se tam potřebujeme podívat pro smíření, pro přijetí, pro položení vděčnosti za to, co jsme prožili a kým jsme se díky tomu stali. Ale pobývat tam delší dobu, víme dobře, že není zdravé. A zase jde mi to tady, protože lví energie občas tak, no občas, vždycky, tak trošku čpí závislostí na utrpení. Je to jeden z těch, řekněme, pro nás možná negativních rozměrů lví energie, protože právě ta práce se strachem, který z toho pudového se stává paralyzujícím, nás může zavádět do té minulosti tím způsobem se v ní ponípat, poňahňat a rozlítostnit se. A ono stát se závislým
na vlastním utrpení není žádná věda. V tom jede spousta lidí. Je pravda, že lidi se lví energií, k tomu mají velmi blízko. Já jsem vám ascendent ve lvu a vím, o čem mluvím. Je to jedno z mých velkých témat. Odnaučit se závislosti na utrpení. Takže opravdu je to jedno z témat lva. A já bych řekla, že pokud bychom se měli dát na něco pozor během lvího období, tak je to právě sklouzávání k lítosti, sebelítosti a touze si trošku zatrpět. Tak jako trošku si ujet na tom vlastním utrpení. Je to jeden z aspektů, k čemu ten lev může svádět. No, to je taková odvrácená strana té odvahy. Jo, odvrácená strana odvahy. To je zajímavý výraz, ale tak mi to sem jde. Celé období lva bude končit až po novoluní ve lvu. Tam mě to teďko skočilo, tou pozorností. Já se vrátím ještě potom na chviličku k lví bráně, ale trošku jsme si prošli ten úplněk a teď novoluní. Novoluní bude 16. srpna, novoluní ve lvu, takže potom ještě pár dní, než se přešmykneme do energie Panny. Tam cítím trošku náraz. Už teď, když jsme ještě docela daleko od té energie, tak tam vnímám, ono se to možná ještě zmírní. No, to je ještě měsíc daleko. Tak je, ale teď vnímám ten přestup ze lva do Panny jako dost náraz. No, jako náraz, no, jako taky, když nedojde do kamene. Zabrzíte o kámen. No, ale uvidíme. No, opravdu je to ještě daleko. Stejně tak jako období raka víceméně končilo novoluním, tak u toho lva to bude podobné. To znamená, že v tom novém období ale nedojde úplně k rozmělnění těch lví energií, naopak k jejich posílení ještě v období lví brány. Takže po celou tu dobu od toho 1. srpna, od úplníku až po novoluní, po toho 16. srpna, co je tady ty více než 2 týdny, tam vnímám tu energii jako velmi vysoce přítomnou lví energii. Jo, třeba lví brána ji posílí a nijak výrazně ji nepozmění ani nerozhodí, řekněme, to co tam vidím. No, na ten konec toho lvího období se bude totiž třeba podívat, myslím si, až po lví bráně. Myslím, že ten důvod, proč tam přesně nevidím teď z tohohle momentu v času prostoru a skutečně bych se tam musela hodně domýšlet a nechci to tak dělat, tak bych, ta lví brána je veliká. A není výrazně energeticky odlišná od zbytku lva, ale je veliká. Ta energie je tam velmi, velmi vysoko přítomná, takže se mi za ní prostě jako hůř kouká. Takže si to klidně odpustíme. Uvidíme, potom se na to podívám třeba ve svých dílčích videích, až budeme tady tomu období blíž, co nás tam čeká. Tak a teď ke lví bráně. Lví brána 8.8. přičemž letos jí mám jako velmi roztaženou, to znamená, že určitě už tak od 5. srpna až po 10. 11. srpna ta energie bude přítomná a bude přítomná takhle. Ta energie nebude přítomná, my budeme přítomní v ní. Abychom to pojmenovávali správně, ono se nám to potom lépe představuje. Jo? Tak vlastně ta energie lví brány je energie, která je v určitém, je přítomná pořád v určité části naší solární soustavy. A my v ní v tyto dny proplouváme. Jo? Ta energie, jako že tam někdo sedí se škopkem a tu energie nám se naleje. Ta energie teče tím vesmírem, no pořád je příliš široký pojem, protože ve vesmíru neexistuje nic jako pořád, ale za dobu našich lidských životů pořád, tam prostě ta energie teče. A my zhruba kolem toho 8. srpna naše země tady tím úsekem proplouvá. Jo? A tak jak jsme v jiné části galaxie, takže si představíte, že to je proud energetický, jako když tryská energie, jako když tryská voda z hadice, tak vytváří určitý proud. A vy tím proudem prostě projdete. A jelikož se nacházíme v části galaxie, kde ta energie řičí, tak ten proud není široký na 3 dny, ale je široký na 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, na 7 dní. Já to znamená, že se ten proud té energie lví brány rozšířil, protože jak jsme si vysvětlovali před chviličkou, ty energie v této části galaxie jsou řidší, kladou menší odpor všem
probíhajícím dalším energetickým proudům, no, proudům nejpřed na to jedno, tak se ten pokus roztáhne. Ono už to bylo pozorovatelné poslední dva roky, že se Vibrána neomezovala pouze na ten jeden den, ale byla čím dál delší ten tok té energie. Ale to tam opravdu vnímám od 5. do 11. To vidím teď úplně nově. Teda, jo. Teď to tady stahuju v tuhle chvíli. A na ten týden. Nebude to pořád stejně silné, tak jako když se ten proud roztáhne, tak jakoby ty první dny byl slabší, pak bude maximální tak 7, 8, 9 a pak zase bude maličko už slábnout. Ale vlastně energie, tato velmi silná, výživná, podpůrná, vysokovibrační energie pro nás jako pro lidské bytosti velmi pozitivní energie. Jo? Protože velmi dobře kooperuje, spolupracuje s našimi fyzickými těly, s buňkami našeho těla. Naše těla, když to teď se podíváte na svoje tělo, na svoje buňky. Zkuste se teď zaměřit na svoje buňky a zeptejte se jich, jak se těší na Lví bránu. Aha, těší se velmi. Jo, takže to je energie, která je pro nás, řekněme, velmi zdravá. Velmi zdravá. Řekla bych, že z takových těch energetických toků, které tam vnímáme během roku, je pro naše fyzické tělo, pro hrubou hmotu nejzajímavější, já bych se nebála klidně říct nejzdravější. Taková jako velmi podpůrná. Takže toho si letos užijeme do sytosti celých 7 dní. A možná je to ten důvod, takhle je to jeden z důvodů, protože když jsem se do té Lví brány dívala už před pár dny, tak mi přišlo, že není tak výrazně odlišná, tak jako by normálně jsme viděli nějakou amplitudu těch energií, potom velký výkyv Lví brány a pak zase. Tak to tam takhle není. On už letošní letní slunovrat, respektive červnový slunovrat, byl mnohem méně výkyvný než v minulých letech a vybrané na tom podobně. Čili máme tady jakoby jeden z důvodů je, že je ta energie roztažená do více dní a potom ty okolní energie před Lví bránou a po Lví bráně jsou sami o sobě vyšší, jsou sami o sobě silnější. To znamená, že ta samotná energie Lví brány tolik nevyčnívá. No, takže v podstatě já, když to teď tady vidím z tohohle okamžiku v tomhle bude časoprostoru, tak se na letošního lva velmi těším. Vnímám ho opravdu jako období, které nás může velmi posílit. Velmi posílit. Ale zase, nestane se to jenom tím, že tím jako procházíme, i když. Vnímám tam určitou, řekla bych, až hojivou sílu, která bude probíhat sama o sobě. Asi i proto se naše těla, naše buňky na tu energii tak těší. Ví, že jim může v letčem zpomoci. Dokonce mi tam jde, že u některých buněk, to se nebude určitě týkat všech, to nemůžu slíbit všem, může dojít i k prodloužení množství cyklů, kterých je buňka schopná v rámci svojí regenerace. Takže každá buňka má omezený počet cyklů, kdy se dokáže regenerovat. A energie letošní Lví brány, nevím, jestli to bude potom i v dalších letech, nebo jestli to je záležitost letoška, ale letos to tam tak vnímám, že pokud došlo k poškození buněk, ale jenom u některého poškození, nebo snížení, pokud došlo ke snížení počtu těch cyklů, kdy je buňka schopná se recyklovat, tak u některých z důvodů může dojít k mírnému navýšení. Jakoby zvýšená regenerace na buněčné úrovni. A to bude probíhat opravdu samo. To si řekněme, naše buňky tak sami načerpají tuhle energii. Jo? Určitě je možné v tomto tělo podpořit. Určitě je to ten důvod, proč mi sem tyhle informace přicházejí. Protože já si vždycky žádám o to, aby nám přicházely informace, s kterými můžeme pracovat, které můžeme potom nějak využít při práci se sebou. Tak jo, tak tohle je jedno z témat, kterému se můžeme věnovat určitě během celého lvího období, ale zejména tedy v energii Lví brány. Myslet na svoje buňky, na svoje buněčné tělo a dát jim možnost plně využít regenerační sílu této energie. A opřít se o vlastní sílu. To je vlastně takový ten poslední bod, který tady mám připravený a který už jsem zmínila, že je to velmi důležité, velmi zdravé, velmi užitečné opírat se v těch jednotlivých životních krocích a posunech a změnách o vnitřní motivaci a že ta vnitřní motivace vychází z
toho, co potřebuji. To, co potřebuji, to mě pohání. A v tom je potřeba se opřít o vlastní sílu. A tady jsme u tématu vlastního středu. Také velmi silné téma v posledních týdnech a měsících se začíná se zvyšovat možnost měnit úhel na to, co je naším středem. Myslím teď na úrovni našeho těla, jak fyzického, tak energetického. Taky to určitě nezmiňuji poprvé, ale vede mě to teď velmi silně k tomu se nad tím pozastavit. Řekněme, že máme v těle několik energeticky silných míst, a to je naše srdce. Nemyslím, teď samozřejmě bychom mohli jmenovat všechny čakry a různé jiné systémy, ale taková opravdu tři velmi významná místa je naše srdce, které je centrem vertikálních energií, protože v místě našeho srdce dochází k míchání energie země a energie nebes, energie vesmíru, chcete-li, a vytváření vlastně základní takzvané božské energie, které se také někdy říká bezpodmínečná láska. Takže centrum vertikální energie je naše srdce. Centrem horizontální energie je naše druhá čakra. Druhá čakra. Velké téma v celém osobním rozvoji, protože druhá čakra je samozřejmě centrem naší tvořivé síly, ale také místem uložených traumat a je to centrum horizontální rovnováhy. A horizontální rovnováha je ovlivňována jednak naší jinovou a yangovou energií, jejím záměrným vlastně stavem, její rovnováhou, a potom také vztahy, mezilidskými vztahy. A to je vlastně to, pro asi většinu z nás to hlavní, co žijeme, jsou naše vztahy. Je to přirozené, protože jsme lidé a my se vyvíjíme zejména interakcí s druhými lidmi. To znamená, máme, řekněme, dvě centra. Centra vertikální rovnováhy, tedy naše srdce, a centrum horizontální rovnováhy, naší druhou čakru. A mezi tím je solár, náš střed. A tam je naše vnitřní síla, naše odvaha, sebeúcta, sebehodnota, sebejistota. Prostě síla a taky bezpečí, protože je důležitý cítit se, být silným, protože síla znamená bezpečí. A sílu ani bezpečí nám nikdo zvenku nepřinese. Je potřeba, abychom ji našli v sobě a opřeli se o svůj střed. A co vlastně můžeme považovat za svůj střed, když vnímáme tři tato velmi silná a naprosto stejně důležitá centra v sobě. A ono se nám ukazuje čím dál silněji, když mluvíme o té síle, že naším středem nemusí být bod. Tak jako se ukazuje i v rámci výzkumu energií a časoprostoru kolem nás, že střed nemusí znamenat bod, že střed může být cosi jako energetická struna, může to být vlastně vzdálenost, tak stejně tak i my můžeme za svůj střed považovat osu, srdce, solár, druhá čakra. Nebo klidně opačně, druhá čakra, solár, srdce, to je jedno. My ty energie probíhají vertikálně nahoru i dolů, měly by probíhat víceméně stejně. To znamená, že to spojení těchto tří míst v našem těle vytváří skutečnou naší oporu. Srdce, které je centrem intuice, byť fyziologicky tím centrem intuice je šišinka v mozku. Ale dokud se to děje na úrovni šišinky, tak o tom nevíme. My se o tom dozvíme, až když to cítíme srdcem. To znamená, že srdce vnímáme i jako centrum intuice, intuitivního vnímání. Vnímáme srdce jako to místo, kde cítíme své vedení a kde cítíme lásku. A láska je základem všeho. To je, myslím, jasné. A i když to se nedá rozporovat. Solár je, jak už jsem řekla, místem naší odvahy, naší síly, našeho bezpečí, naší sebeúcty. Řekla bych, že sebeúcta je velmi důležité slovo, nad kterým bychom se mohli častěji zamýšlet. Že opravdu to slovo sebeúcta obsahuje to slovo sebe.
a že to tedy se odvíjí od toho, že tu úctu, takovou, která mě skutečně posílí, mohu dát sobě jenom já. Pokud sebeúctu si nelze vybudovat na základě toho, že si mě váží ti druzí. To je úcta druhých, to není sebeúcta. Tohle je dost často problém, když to vnímám třeba u individuálních konzultací. Jo, vlastně představa toho, co to je sebeúcta, že hodně z nás, no, není divu, my jsme tak vedeni zase tisíce let, abychom svoji hodnotu opírali o to, co si o nás myslí svět okolo. Jo, takže potom si to někdy popleteme a i tu sebeúctu vlastně opíráme o to, jak si nás váží druzí, jestli jsme hodní lidé, jestli vyhovíme, jestli jsme dobře přijímáni, dobře hodnoceni. To ale není sebeúcta, to je úcta druhých. A určitě je fajn, když nás druzí lidé mají v úctě. Je to určitě moc fajn, to je ta vnější motivace, to je ta odměna. A je to fajn bonus, ale není to sebeúcta. Takže to je o soláru. No a druhá čakra, jak už jsem řekla, tam je naše tvořivá síla, je tam naše sexuální energie, která je energií tvůrčí, a jsou tam také ty velmi citlivé záležitosti ohledně našich hluboce uložených traumat, která ale cítíme na srdci. Ono, když nás něco bolí tady, na srdíčku, uložené je to na druhé čakře. To víme dobře při léčení traumat a uzdravování se z třeba posttraumatických stresových stavů, že tahle místa na těle jsou neoddělitelná. Že to, co nás bolí na srdci, je třeba řešit i jinde v těle. Takže zkusme spojit vnímání, náhled na svůj vlastní střed a místo bodu užívat celé to propojení, ať už tomu řekneme osa nebo struna, je to jedno, prostě energetická dráha, jo, můžeme si tam určitě hrát se slovy, ale vnímejme srdce, solár a druhou čakru jako neoddělitelné, jako součást jednoho. Ono v podstatě solár, který se dá vyndat, vlastně může ta energie soláru vystoupat nad nás, tak nám potom vytvoří trojúhelník. A trojúhelník je základní tvar vesmíru. Je to základ i posvátné geometrie. Myslím si, že vnímat se v těchto úrovních, odklonit se od vnímání středu jako bodu, je základem pro to, abychom se více rozvíjeli i v oblasti možností, které nám dává třeba posvátná geometrie. Tak je to velmi nová záležitost a myslím, že nás to čeká ještě v budoucích letech, možná desetiletích, celých období. No a na závěr ten strach. Zmínila jsem, že vlastně to, co potřebujeme, to, co nám přináší lev, je odvaha, statečnost, postavit se, čelit svým strachům. Už jsem se zmínila o tom, že strach je nutnost, je to velmi žádoucí emoce, tedy ten strach budový. A strach paralyzující je potom skutečný zabiják. A co s tím? Co když se v nás ten strach objevuje a víme o tom, že máme z něčeho strach. Jak to zvládat? Jako u všeho, návod je úplně stejný. Pokud chci něco zvládnout, pokud potřebuju něco zvládnout, je potřeba přiznat si, že to mám a pracovat s tím. Nezametat to pod koberec, nenalhávat si, že se nebojím, nesnažit se ten strach v sobě zadupat a nepovažovat ho za zlo, ani za dobro, prostě ho nesoudit. Hodnocení se úplně nevyhneme, to běží úplně primárně, sekundárně, automaticky, ale nesoudit. To znamená nevytvářet si tam vlastní rozhodnutí o tom, jestli to, že se bojím něčeho konkrétního, je dobře nebo špatně. Prostě se bojím. Přiznat si, že mám strach. A ten strach co nejpřesněji definovat, to znamená popsat. Když pracujeme se strachy, tak většina lidí pojmenuje ten strach velmi obecně. Řekne, že mají strach ze selhání, to je velmi časté. Strach z odmítnutí, no. Strach z nějaké dehonestace. To je ale velmi obecné. A vlastně, kdybychom měli naprosto přesně popsat, co to znamená strach z odmítnutí, nebo strach ze selhání, tak je to vlastně blá, blá, blá. To znamená
Je to dobrý začátek, když si přiznám, že to, co cítím, to, co mě nějakým způsobem v životě omezuje nebo svazuje, si sama sobě nazývám strach z odmítnutí. Můžete to napsat jako nadpis. Ale je potřeba to rozpracovat. Velmi podrobně rozpracovat, čeho se konkrétně bojím na strachu z odmítnutí. Čeho se bojím naprosto konkrétně. Jakého slova. Jestliže se člověk bojí odmítnutí, tak se bojí nějaké konkrétní reakce toho člověka. Jeho ušklíbnutí, jeho pohledu očí, jeho nějakého konkrétního slova. Slova, které bude útočit na můj nějakou slabinu. Jo? Na to, v čem si třeba nejsem v životě jistá. To znamená strach ze selhání. Co to je strach ze selhání? Čeho se konkrétně bojím? Dokud pojmenujete ten strach takto obecně, tak se s tím těžko dá něco dělat. Protože tam vlastně není na co cílit, není s čím pracovat. Takže je velmi důležité jít tam do hloubky toho strachu a co nejpřesněji ho rozpitvat, co nejpřesněji ho pojmenovat, protože ty jednotlivé body, které potom vidíte, ať už je máte na papíře nebo v hlavě, to je jedno, s těmi už se pracovat dá, věřte tomu, s těmi se pracovat dá. Protože když si uvědomíte, že strach z odmítnutí třeba znamená strach z toho, že uslyšíte třeba slovo, které odsoudí váš vzhled, tak si zpětně s tím můžete afirmačně pracovat a posílit svoji sílu v této oblasti. Když si více a více zvědomíte, že to, co si ten člověk o vás myslí, není vaše, ale jeho. Jo? A tak dále. To znamená, tam už potom záleží na tom, co tam konkrétně rozpitváte při tom strachu. Ale je to velmi důležité. Pokud mám strach zvládnout, potřebuji ho přesně poznat. Úplně ho rozebrat na milimetry. A přesně ho poznat, že čím přesněji ten strach poznáte, čím přesněji ho definujete, tak když potom na vás takový strach zaútočí, tak vy ho poznáte. A protože ho poznáte, tak víte, co s ním máte dělat a on vás nezabrzdí. Vy ho cítíte, vy ho vnímáte, poznáváte ho, ale nezabrzdí vás, nezastaví vás a nevytvoří vám tu paralýzu. Jenom na závěr takovou zajímavost. Jeden vůbec z nejstarších pudových strachů. Je strach, který vlastně vychází z pudu, jo. Ale v současné době je možné vnímat to jako nejsilnější takzvaně karmický pudově podmíněný strachový vzorec. A to je strach z exkomunikace. To vychází z někdy z pravěku, kdy, a potom určitě ještě i raného starověku, kdy člověk, pokud byl exkomunikován, to znamená vyloučen z tlupy, tak zahynul. Prostě bez tlupy se nedalo přežít. A tenhle ten strach, tedy pudově podmíněný vzorec, v nás je pořád velmi silně zakořeněný, ačkoliv se naší současné situace většinou vůbec netýká. Je to přesně ten vzorec, který vás drží v práci, kde vám není dobře, která vás nebaví a vy to víte. Ale máte strach odejít, protože ta práce, ty lidi tam, to je vaše kupa. Drží vás to v přátelích, mezi přáteli, kteří už vám nesedí. Třeba při nějaké zájmové činnosti, při nějakém sportu. Už vás ten sport dávno nebaví, už vás to nenaplňuje, ty lidi vás štvou, ale furt tam chodíte. Proč to neopustíte? Přesně, většinou to je tenhle důvod. Jo? Strach z exkomunikace, protože ti lidé jsou vaše tlupa. A je tam prostě podmíněný strach, že když tu tlupu opustím, tak zahynu. Tohle jako vám říká vaše genetická paměť. Jo? To je tak často opakovaný vzorec, že je tam zajetej jako první možný. A tomu se dá pouze zasmát. Jo? Když si uvědomíte, kolikrát v životě jste byli drženi na místě právě tímto budově podmíněným vzorcem, který se člověka v 21. století už vážně netýká, tak tomu se zase pouze zasmát. Takže pokud tohle něco takového ve svém životě objevíte, tak se tomu prostě zasmějte a jděte dál. Tak a úplně na závěr zase ještě vezmu karty. Podíváme se ještě, myslím, že jedna bude stačit. Jsem teda zvědavá, co tam bude k letošnímu lvímu období. Luna. Iluze. Já jsem dneska mluvila o iluzích. Je docela zajímavé opravdu, jak se letos v tom lvím období ty lunární jednotlivé stavy, to znamená úplněk
A potom novoluní docela zajímavě doplňují energeticky. Nevím, mám tam nějaké velké výkyvy, tak jako to bylo v račím období, ten úplně kozorou byl fakt mazec, ten byl prostě děsný. Ty energie tam byly až nepřátelské, dalo by se říct. Tak tohle v tom novým období vůbec necítím, vůbec nevnímám. Spíš tam to spojení těch energií lunárních a solárních vnímám jako spíš povzbuzující a podpůrné. Možná ještě lépe doplňující, že jsou doplňující. Ty energie se velmi dobře doplňují v rámci nějakého tvůrčího procesu. Ale tak jako vždycky ta luna říká pozor na iluze, jo. Takže opravdu snažíme se tu sílu hledat v té vnitřní motivaci, která se vždycky váže k přítomnému okamžiku, protože vnější motivace se bude opírat o budoucnost a každá budoucnost je iluze. Tak jo. Tak tady máme, myslím, už úplný závěr, takže vám jako vždy děkuju. Děkuju vám za pozornost, za komentáře, za maily, které mi píšete a někdy příště zase. Na viděnou.